Hudba pro mě znamená celý můj život. Dělám nejlepší práci na světě, protože dělám to, co mě baví, a snažím se každý trénink a zápas užívat na plný pecky. Pro mě je to čest hrát pro takovýhle klub, jako je Selangor. Je to pro mě strašně velká výzva. Já patřím k červeným. Ahoj! Ahoj, kamarádi! Jak se máš?